Battlefield Heroes je hra, která sice patří do válečné série Battlefield, ale jde k hráčům trochu jiným směrem. Nejde o velkou taktickou bitvu, ale o zábavnou kreslenou střílečku v kabátku druhé světové války. Hra je navíc zcela zdarma. Tato série videonávodů vám ukáže, jak s hrou začít, abyste se mohli vrhnout do války. Stejně jako u ostatních free-to-play her, pro instalaci musíme jít na playforfree.com. V seznamu her najdeme Battlefield Heroes, nebo můžeme jít rovnou na battlefieldheroes.com. Kliknutím na tlačítko Play Now budete z obou stránek přesměrováni na registraci. Pokud již máte konto na Originu, můžete přejít přímo k zalogování. Pokud ne, začneme kliknutím na tlačítko Join Now. Nejprve si vyberete svého vojáka, následně do příslušné kolonky vložíte registrační e-mail. Pak už jen stáhneme hru. Bude to trvat několik desítek minut v závislosti na rychlosti vašeho připojení. Po instalaci je možno přejít rovnou do hry. Nejprve musíte přejít přes tutoriál, který vám pomůže s vysvětlením základů ovládání a účelů hry. Následně můžete vstoupit na bitevní pole s hráči z celého světa. Jak jste si mohli všimnout, k tomu, abyste začali hrát Battlefield Heroes, vám chybí opravdu jen pár kliknutí. Důležité je podotknout, že hra nemá vysoké nároky a dá se hrát i na starších sestavách.